Štípací stan vykazuje značnou vůli, nikde není v návodu napsáno, jak tuto vůli vymezit. Výškový doraz je na svém konci opatřen pouze jednoduchým rozklepnutím, které ve svém uložení nedrží a velmi často vypadává. Bezpečnostní gumičky jsou rozpraskané, v podstatě už ode dne dodávky, stálo by za to je vyměnit. Profesionální klín je opatřen nevhodně dimenzovanou maticí, která už dnes má stržený závit a nedá se pořádně dotáhnout. Štípací stůl otočný je vybaven bezpečnostním hákem, který má ale nedostatečně silnou pružinu a nevhodný tvar, takže velmi často vypadává, stůl se vyvrací. A ze zařízení uniká někdy až 1 deci oleje na hodinu provozu. Bohužel dotažení matic nepomohlo, olej stéká po vnějším plášti pracovního válce odněkud ze zhora.